Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novým dílem ze hry Civilizace 6. A my budeme pokračovat v naší spackané sérii za Egypt. Já jsem si nedal nižší obtížnost. Já jsem měl asi velký oči, no. Jsem si říkal, že ten princ byl příliš lehký, tak půjdu hnedka na císaře. A zatím to vypadá, že bych byl spíš vhodnějším kandidátem na krále. No, uvidíme, co naši barbaři tady. Barbaři jsou před branami a vypadá to, že... No, tak to je skvělý, že jsme vynalezli obchod, ale to je mi to nějak k ničemu teď. Dáme si tohle, protože to máme boostnutý, i když teda oni mi doporučujou. Oni mi doporučujou něco jiného. To bude až za chvilku. Já tady mám 50% bonus produkční k starověký a klasický éře těžký a lehký kavalérie. Kam se počítá ta naše speciální jednotka? Je to kavalérie? A je lehká nebo těžká? Asi těžká, že jo? To bude vůz, jakože je těžká. To bylo špatný. To mi radí můj armádní tady poradce. Můj ekonomický poradce radí spíše tohle. A já si radím tohle. Co mi to tady dá? Tohle víceméně teďka... Tohle je dobrý, tohle k ničemu. A... Dá se to použít na City State? To asi nedá, co? Vezmeme tohle. No, ono záleží, jestli přežijeme tak dlouho, že jo? Jestli přežijeme vůbec tak dlouho, abychom si mohli dovolit pořídit tu naši speciální jednotku a něco z toho měli. Protože jeden tábor barbarů je zde, druhý tábor je zde, no tenhle snad budou točit na Amsterdam, tak to je v klidu. Takže to by snad mohlo být... Schválně se oni na mě budou útočit. Zase na mě budou útočit, co? Aha, máme tady naše... Chudáci se vytrénovali a hned jdou do boje. Zabijou je? Vypadá to, že by je mohli zabít. Vypadá to správně. Tam je občas takový zrádný, jakože tam může zůstat třeba milimetr. Ani ne. Nějaká desetinka milimetru. Toho červený ukazatele a zmate vás to. A vy si myslíte, já ho zabiju. A ono ne. On přežije. No, tenhle nás bude ale masakrovat. To není dobrý. Jak vypadá to naše sídlo? Vypadá krásně. Taký klasický, taký pěkný starověký, ty domečky. To mají dobře udělaný, ten stavěci. No. A je teda trošku... mohli tady udělat, že jak mám že tady poradce jako tohle, tak tady spíš takový si říkám jako ekonomický poradce a mohli tady udělat taky toho vojenského, jak je v tom výzkumu a v těch Civics, takže by mohl být tady taky vojenský, který by mi teďka radil, hele Borče, máš před baranama jízdu nepřátelskou, barbarskou, tak si postav nějaký válečníky. Dá se tady, hele oni jsou docela učení na tu jízdu, co kdybychom nějaký pocit, že on tam dělá jenom jízdu. Co kdybychom my si tady vybudovali ještě druhýho toho slingra? Já jsem docela pro, že tady budujeme válečníka, takže tady si postavíme slingra. Tak. Tady bojujou. Hele, on na mě neútočí. Zvláštní. To bych teda čekal, že na mě bude útočit. Ta umělá inteligence. Inteligence. Provokuju. A přitom dostávám těžce na prdel. Můj cíl vyhrát nábožensky dostává na frak, protože tady Arabové mě předehnali už v prvních pár kolech. Barbaři mě tady vojensky znásilňujou a hurá, Jurika. Máme samý Juriky, tak to je v pohodě.
A mimochodem někdo mi tam v komentářích, já jsem to smazal, takže jste to neviděl, jestli první nebo druhý díl, říkal, ono se to vyslovuje Heureka. No samozřejmě, že se to vyslovuje Heureka, ale je to anglicky napsáno a anglicky se to vyslovuje Eureka. Tak, no, já jsem toho, to individuum jsem smazal, protože to byl výplotek, který normálně vyplodila mysl zamindrákovaného diváka. No, já se s ním nikam nedostanu, s tím naším tady. Ten chudák proskoumával, až doskoumal. To je skvělý. Tak co s tebou, Hošane? No nic, ty budeš spát dál. No, je skvělý, že jsme se teda dostali z toho obležení, ale jediný, co mě teďka napadá, je, že... Valeta? Jsou tihle. Že my budeme muset jim ukázat začet toho prak a zaútočit. Trošku mě vadí tohle rozložení tady té naší oblasti. No vadí, nevadí. Z hlediska té naší... Jo, protože máte řeku, máte hory, lesy. Ten pohyb je tam fakt příšerný. Hledice, co kdybychom si tady my udělali ještě někde sídlo, protože mě fakt vadí tenhle parchant tady. On si tady udělá sídlo a já budu v háji. My musíme udělat sídlo. Jak jsme na tom tady? Jak jsme na tom krásně, jako tady. To je luxusní úplně městečko. 14 kol je docela dost, ty bláho. Ale co se dá dělat? Já ho potřebuju. Jo, no a já potřebuju tady toho buildra dostavět. Tak. Aha, vidíte? Eureka. Máme kolo? Počkej, ono to boostnulo? Jak to, že to boostnulo? Mine a resource. My jsme vytěžili resource. To se počítá ta vesnice jako... Wonder completed? Někdo completenul wonder? A nám tady chybí amenities. Ty krása. My tady těžce zaostáváme teďka. Jo, a teď jsem si tady všiml, že tady je skála. No to je krása. Ty vole, my jsme prdali. My budeme muset porazit ten Amsterdam. Jediná možnost, jak se rozšířit, je semhle. Takže Amsterdam bude muset jít. A to znamená jedno město třeba někde tady, jedno město tady někde. No počkej, my budeme muset vytěžit úplně na maximum tu naši... Počkej, proč jdeš se? Nechoď tam. Zůstaň tady. No já přemýšlím, jestli se s ním pohnu nebo nepohnu. Asi se s ním pohnu. Tak, vybereme výzkum. Co mi radíš, rádče můj? Tohle by bylo fajn. Asi to bude chtít knihovnu a distrikt, no tenhle ten taky. Tohle by to taky chtělo, ale... otázka je... Jak já moc budu teď... Co já s tím můžu? Nemusím otevírat, to je jedno. Co tam... Jo, tam jsou všechny tyhle banány, pomeranče, jasně. OK. No já si teďka s buildrama budu stavět asi... Počkej, a rýži taky? Lejže tam je taky? Kde to je? Tady to je. Lejže tam není. Lejže je předtím, že jo? I to je tady. Kde to je? Kde seš? Tady. Ne? Tady. Ne? Kde leže? What the fuck? Tam je normální farma. Vole. Blbej. No, dobře. Tak dáváme tohle. Tak. Protože ten builder stejně jak postavíme tady a třeba tady. A tohle teďka stavit nebudeme. Máte více mě jedno, že si postavíme rýži nebo tohle nebo tamto. Ulevilo se mu, že už taková, jemu se ulevilo, že nejsme žádným rizikem pro jeho říši.
To je taková jakože, to je super, budem kámoši, jsi úplnej chudák. Taková drobná urážka. Ach jo. Parchant jeden. To počkej, já ti ukážu, že nejsem rizikem, tady postavím město. Tady udělám město. Jedna, dva, tři. Políčka, to je krásně, to je hezky. Tady, jako my jsme zase na tom fakt dobře, co se obrany týče, protože jestliže na nás někdo bude útočit, tak buď musí po moři, nebo případně vzduchem, jestli se tam nikdy dostaneme do té fáze hry, a nebo musí jít přes tohle město. A jestli tohle město dobře ubrání, teda případně přes tohle, jestli tady nějaký uděláme. A nebo tady přes ten jeden, jakoby choke point, že jo, přes tenhle bod, který tady jako snad bráníme docela v klidu. Takže já si myslím, že to bude paráda. No a s tím budeme s nima, tak. Máme buildra konečně, to je krásné. Jak to, že mi jdeš na moje území a já stají s ním? Počkej, a můžu teďka už s nímhle? Proč tam? To nechápu. Předtím jsem mohl, teď nemůžu. A tenhle, já nevím. To jsem nepochopil moc. Hele, kdo seš? Arab, scout. Tak. Máme builder. Builder postaví důl. Výborně. Boostnuli jsme. To je krásné. A ty postavíš granady. Potřebujeme teďka 100%. Ono by to chtělo taky ten už holy side, sakryš. Ale potřebujeme teďka tohle. Tak. Jo, ty se přejdi. To je v pohodě. No jo, šup, šup. Zpátky. Co mi tady šmíruješ? Šmírák jeden. Má větší opevnění. Od čeho to má? Možná, že tam je ten válečník asi. Hele, tady můžeme postavit sfingu. Staví teda stavař. Ježiš, co mi dává ta sfinga teda? Culture a faith. Dobře. My máme 5 z 6. My postavíme ještě... Přemýšlím si tady postavíme kettle a postavíme sfingu. Co ono to dává? Production a housing. Aha, takže to dává production a tady farma dává žrádlo. Dobrý, jak to postavíme tady, posunem se. Hele, ale Arabe, mě tady blokuješ silně, to se mi nelíbí. Pohni. Pohní zadelí. Tak. Parchant tady zabere určitě. Bych se nedivil. Jasně. Sean Bean nám tady bude vyprávět, že psaní znamená sdílení. Aha. Já vím, ale tohle. Musíme využívat ty naše boosty. Tak, aha, výborně. Tady se nám nezvedlo ještě housing. No a my opak přesuneme se a postavíme tam tu sfingu. Což nám, jak doufám, taky škatula to tady hrozný, nezničí, to by nám nemělo zničit to jídlo, snad ne? Snad ne, uvidíme. Oh, cože? Laventa. Arabové dobili laventa? Co je laventa? A on tady má, už tady má jenom ty. Už tady má jenom kopíníky. Stavíme sfingu. A výborně, polička tam jsou. My máme vlastně 5 populace. A 5 populace nám teďka pracuje kde, prosím pěkně? 5 populace nám pracuje zde. Dobře. Ale dobrý políčko. To jsou všechno dobrý políčka. To jsou taky všechno dobrý políčka. To je zajímavé, že tady máme samý dobrý políčka. A v té minulé hře, co jsem hrál za to Německo, tam žádný jako takhle fakt úžasný políčka nebyly. Plně. To byly jako OK, ale tady je to fakt super.
Dobře. Já jsem přemýšlel, jestli nepřesunem třeba semhle, ale to by se mi teďka asi úplně nevyplatilo. Můžeš se hýbat dál? Nemůžeš, takže... A ty se nemůžete pohnout na stejný políčko, protože jste stejný typ jednotky. Přemýšlím, budu potřebovat ještě udělat taky, že jo, obchodní cestu. Bude teďka něco lepší udělat, nebude. Tohle co se samozřejmě hodí, production plus jedna se teďka taky hodí. Takže takhle, my tam tedy teďka uděláme Early Empire, ale on mi doporučuje State Force. Musíme postavit District, stihneme postavit District za, jak dlouho to trvá, 14 kol, to znamená 7 kol, to nestihneme. Takže postavíme ještě tohle prvé, pak bychom mohli Found a Pantheon, okay, jak jsme s tím s náboženstvím? Shit, oni už založili taoism. Kdo to založil? Neznámý hráč? Do prkínka. Já si říkal, jestli náhodou jako to úplně není na mě ještě příliš těžký, protože jsem toho příliš nenahrál v té civilizaci, tak... Ale... Počkej, další hráč poražen? What the fuck? Ale je to výzva, no, je to výzva. Je to těžká výzva. Uvidíme, jak nám to půjde. Tam se dostaneme. Hlavně, jestli to přežijeme. Tak, vyhoši. Oh. No. Tady to chce to válečníka. Ty mý práčata na to nebudou moc zrovna dobří. Odsaží asi nedostřelí, co? On má jedno, jo, on má jeden. Teďka bys mohl dostřelit, že? To bude těžký boj tohle. Bude se muset zapojit i scout. Já jsem zapomněl, že on tam má kopínka, no to víte co. Člověk nahrává zase po... Gott grüße euch, Geselle. Guten Tag. Ich bin Kaiser Friedrich. Ja, ja. A ty lich. Je to víš jo. Hele, Němci, to jakože jsem za vás vyhrál minule, neznamená, že byste měli vyhrát i teďka. Chcete navštívit město? Jasně, díky, já taky díky. Arabe, co kdybys mi pomohl? Jsme si podobní dost, co? Tohodle? Výborně, archery. Posuneme se. A, on už se nemůže... Jak to, že nemůže? Je tady les, fuck sick. No vidíte, to tam zbývá židí bíček, to dorazí scout, dorazí. Tady by taky, tady bychom mohli udělat město. To nám snad nikdo nezabere tady. Tady by bylo fajn město. Tady? Na pobřeží? Tady? Zaskat, co je tady ještě. A production. Kdyby to nebylo špatné, když... no, dosáhli bychom na ryby hlavně. Tady jsou dva science, wow, co tam je, tam bude nějaký div, ne? Div, nediv. Jasně, promotion, jasně. Počkej, a kde jsme potkali ty Němčoury? Kde jsou? A, tady je scout, ok. Bereme si. Farm resource. Farm resource. Farm, aha, musím farmu. Dobře. No jo, farmu ale teďka nepostavím. Přemýšlím, jestli to... Jestli to teďka nechat... A nebo... Si půjdeme teďka vojensk... Kde se mi odemyká ta moje special jedno? Kde máme tu moji... Tady mám. My už to máme otevřené. Oh. A je to teda těžká jízda. Jasně. Ne, těžký chariot. Takže to není jako jízda.
Dilema, jestli tohle, anebo Ancient Walls, halejte se, to se bude hodit, Ancient Walls. A pyramidy. Pyramidy by se hodily nám, že? My jsme takový známí s pyramidama. Kde máme ty? Něco dalšího na Faith, nikde. Máme tohle teďka. Bude to chtít opevnění, si myslím. Nějaká ta opevnění to bude chtít. Tak, tady se nám to postaví konečně, to je parádní. Co já tady mám vlastně za úkoly s nima? Jasně, vytrénovat. Všude mám hrozný amenities. Fucking hell. Ty mi dělali problémy i předtím. A evidentně tomu tady nebude jinak. Hoši, vracíme se. A ty si můžeš... Ne. Ježišmar, ještě to tak. Ještě to tak, já vím, já nemůžu vytrénovat, to vytrénujeme potom. No, teď si říkám, jestli tohle. 15 kol, anebo teda tohle. Tady bude teďka problém trošku vybrat to správné místečko, ale je, protože všude všude stejně máme jenom plus jedna. Takže tady, tady to vypadá nic moc suroviny. Je to naše, nebudeme to muset kupovat. Jasně, založíme holy site. Tak. Budeme muset co nejdřív upgradenout na lučišníky. Uvidíme, kam vidíme. Uvidíme, kam vidíme. Němec, my jsme to tady hezky zablokovali, takže dál se nedostane a nebude vědět, co tam máme. Paráda. Nakonec to umístění není až tak blbý úplně. Se tady protáhneme snad, zase tady zase nezablokujeme našeho jediného skauta teďka, to by mě fakt naštvalo už. Co je tohle z toho? Ty krásu, na koho jsme zase narazili. Settler. Musíme se dostat. Arab. To je Arab. Jo, to je Arab. Takže tady město. Rychle. Jasně. Snad to tam nikdo... Ne to. Medina. Funky Medina. Funky Medina. Steak workforce, teďka postavíme, tohle to by taky nebyl špatný, Green Scientist, my budeme muset asi jet na ty Great Prophety. Great Propheti a jeden Envoy. Bych chtěl taky div, ale tohle to vezmeme, se nám dostaví akorát, takže pak do budoucna. No, a co zde, Buildra možná bych to viděl, protože tady... Prosím pěkně, můžeme ostavět spoustu věcí. Spoustu věcí tam můžeme udělat. Kolik nám zbývá? Dost nám zbývá. V pohodě, tady je to v klidu. A je to krásný. Kampus, můžeme tady nějak postavit kampus někde? Na ovcích. No to se mi nechce teda zrovna na ovcích. Tady leda. Pak někdy. Jak to, že tady ne? Jak to, že tady nemůžu stavět kampus? Jaký jsou tam pravidla? Ho. 20 kol. Ale chtěl by to asi nějakou jednotku, co? Možná vojenskou. Jakože možná asi jo, hele. A to se bude hodit tady. Ten watermill, no pak postavíme. Možná, oni mi teďka doporučují zase holy site. Bychom zase postavili holy site. Vy zase ale zruší tady pěkná políčka. By bylo hezčí tohle. V jakém políčku se rozšířím? Tohle se rozšíříme. Postavíme buildra, já chci postavit buildra. Postavíme buildra. Tak, další kolo. Tady opravdu, čím je ta obtížnost vyšší, tím samozřejmě víc záleží na tom, co stavíte, v jakým pořadí to stavíte.
A má to hrozný vliv na to, jak jste na tom. Na rozdíl od těch nižších obtížností. Tam si můžete dovolit cekat ty chyby, jak chcete, víceméně. Au. Tady to ale úplně nejde. Kdo? Ty, aha, ty se nikam ale nedostaneš. Fuck, mě tady blokuje jeho válečník. Oh, vyhlásili válku na Valetu. Sakra, Arabové jsou pěkně... výborně. Ty jsou pěkně války chtiví, ty Arabové. To není dobrý. Hlavně by asi nebylo dobrý si je naštvat, co? Tím třeba, že bych tady založil město. Co kdybychom založili tady? To bylo blbé. Počkejte. Jak mi to tady ukazuje? Tady mi to ukazuje, že bych ho měl založit. Což je... Proč? Proč tady? Proč ne tady? No water. Oh, jasně. Je to tak jako důležitý ta voda? Protože mě jako by z taktického hlediska se víc líbí tohle políčko nebo tohle políčko. Tohle zase Mně se líbí tohle políčko, ale já nechci přijít o ten shooter, ale... Tady nemůžu, že? Protože to je 1, 2, 3. Musím tady. Tak přijdem o shooter, no. Mně se to líbí víc tady teda. Přijdem o shooter. Ach jo, se nedá nic dělat. Tak, co vynalezneme tentokrát? Já bych vynalezl tohle konečně asi už. Taky bychom měli postoupit do jiné éry, to by taky nebylo vůbec marný. Možná se mrkneme na ten... Nemrkneme, protože ho porazili. Dobrý. Tak, promotion. Jasně. Možná by to chtělo si s ním... Jasně, zlepšit trošku vztahy. Protože... Kde je Němec, ale? Já nevím, kde je, co ještě. Ne, tak na Němce kašlem. Shit. My jsme se tady dostali do prekérní situace a zablokoval jsem si dalšího skauta. aspoň vidím, kolik on má vojáků. Tady má buildra, tak to je jedno. Jeden regiment válečníků, jednu skupinu tady kopíníků a válečný vůz. Dobře, tak aspoň máme takový menší přehled o jeho armádě. Pravděpodobně bude mít 3 města, abych to tak viděl, protože je blbost, aby měl jenom populaci 4. A pak jedno město s populací 1, když já už mám 5 a 2. Takže on bude mít určitě 4 a další město, to druhý bude 3, 2 populace a tohle to je poslední, teďka třetí město, si myslím. No chlape, tak se vyleč aspoň. Tak, kolik jak jsme na tom s časem? Už se změnili na oligarchy. Přemýšlíme si upgradeovat. Asi jo, proč ne, že? Si můžeme klidně dovolit. Peníze nějaké máme. Penízky máme, tady dělat nic nemůžeme. Jo, počkej. No, tady jenom jsme se jeli na horách, takže... No, shit. Vidíte to, Parchant, jak tam jde? Ty krásu, to je tak. Ne, nejpřednější je tohle, založíme město. Tada, fuck off. Féby. A to budeme muset asi hodně bránit tohle, to bude špatný. Féby. Féby, já vám nezávidím. Féby. Kdo by vám tak záviděl, že? Jídlo nemáte, sakryš. Takže dáme asi granary. Jo, oni mají jenom 2 housing, takže granary. Takže takhle. Konečně se můžeme pohnout. Což je mi teďka víceméně na prd. A my jsme taky uzamknutý Arabama, jedině tady bychom to mohli ještě tak nějak. Třeba se Valeta ubrání, no uvidíme. Uvidíme.
Já přesunu asi jednoho lučišníka na sem, protože tady nám víceméně teďka nic nehrozí, pokud si nedovolíme něco proti Amsterdamu. Takže tak, to je všechno. Všechno. Brání se slušně, ale mám takový pocit, že to asi nedaj. No, uvidíme. Tak, upgradeneme i tyhle lučišníky, tyhle pošleme semhle, tyhle pak pošleme sem. Vy potřebuješ rozkaz, tak se přesuň. Tak, konec kola. Über Vorsichtigkeit sie gelobet, zu helfen diesem Reich. Hieße tanzen mit dem Tode. Jo, oni nesnášejí městský státy, jo, takže pomoc městskému státu se rovná, jako, je pozvánkou smrti. To znamená, my pokud budeme pomáhat nějakým městským státu, tak můžeme očekávat německou odplatu. No. Budeme proskoumávat. Dvě kola ještě. Ještě dáme dvě kola, abychom se... No, to je jedno, skip turn. Aby se nám postavil Holicite. Je dobrý teda, že Arab nemá žádný připomínky k tomu, že jsme si tam postavili tady město naše. To je fajné. Ha, builder. Skvěle. Ale ještě jsme nenalezli... A to nevadí, my to můžeme postavit do... My tam můžeme dojít, když tam stejně dojdeme, tak to bude takhle. Takže tak, tady choose production, co budeme stavět tady. 16 kol, ty kráso. Svenetu. Amenities je strašně blbý. Čím? Počkej. Ono to ukazuje ten popisek z toho políčka a ne ten tooltip, na co ukazuju. Tam žádný tooltip není. Já furt jsem ještě úplně nepobral ty amenities. Jakoby, co to úplně přesně, počkej, ovlivňuje. Tady to je, jakože to je nespokojenost obyvatel, je minus 15% růst občanů, a takže potřebujeme něco na citizens, což myslím, že dávají ty distrikty právě, proto mi to doporučuje, že jo. To bude ono. A minus 5% non-food yields, ok. No, my budeme muset postavit ten distrikt nějaký. Přemýšlím si další Holicite teda. Postavíme Holicite a postavíme ho zde. Jasně. Tak. A ty běž proskoumávat. Tak. Další kolo. Budeme mít teda district postavený, to by mělo snad něco boostnout. Jasně, boostit, výborně. Oh, máme envoy, paráda, konec, výborně, spousta věcí se děje, přežili jsme barbarské útoky. Tady máme Holicite, to je krásný, všechno se to začíná trošku tak nějak hezky rozvíjet. Už jsou dvě náboženství, to není dobrý, musíme rychle nastřádat 25, abychom mohli založit svůj panteon. A dostat se taky do povědomí tady těch náboženských fanatiků a skupin. No. Možná přemýšlím, jestli nezaložit tady ještě to město rychlosti. Otázka je kde, protože asi uvidíme, jestli nám to nabídne. Přemýšlím, že bychom se budeme mít hodně měst. No, nevím. Necháme to všechno na příště, protože to je strašně moc, co bychom museli ještě udělat. Já bych to hrál dál, ale je. Další díly budou. Asi jo. Hele, já jsem přemýšlel, jestli to zruším a nedám si lehčí obtížnost, ale necháme to tak. Člověk se aspoň něco přiučí takhle. Ten princ byl zase moc lehkej, ten king by byl asi tak akorát, ale necháme si tohle. Zatím se to rozvíjí docela dobře. Je to zajímavě rozvržený teda tady ta naše země. Arabové to budou asi velký problém, ale budeme si muset pak blízký budoucnosti poradit s Amsterdamem,
Uvidíme, uvidíme, je toho hodně. Já vám tedy ale děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a my se uvidíme jako vždy příště. Tak čau.